Zdravím vás v dalším tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jak vytvořit průchozí zeď. Neboli zeď, která se bude tvořit, že vypadá jako zeď, ale bude průchozí. Takže jednoduše vytvoříme zeď. Dáme CTRL-T. Dáme funk Illusionary a máme hotovo. Máme průchozí zeď. Ale teď, ještě aby toho nebylo málo, uděláme si zeď, která bude průchozí, ale my ji budeme moci zavřít. To uděláme jednoduše tak, že si tuto naši zeď skopíruji sem vedle. Tak. Teď vytvořím, jak vidíte, vytvořím zeď, která bude neprůhledná, neboli použiju na ní texturu player clip. Tak, mám zeď player clip. Teďka udělám z toho entitu, takže co to dalo T. A dám sem funk brusaha. Tak, ten pojmenujeme například brusaha. Tak. Takže co mám teda? Mám entitu, která je stále průchozí a mám entitu jménem brush. Takže ten máme pojmenovaný, takže zde máme tlačítka, takže se ještě vytvoříme tlačítka. Takže fonts button. Tak button. Takže mám teďka dvě vytvořené tlačítka. Do outputs, protože když ho zmáčknu, tak chci, aby z něho něco vyšlo. Takže do outputs dám add. Po zmáčknutí se entita jménem brush otevře, neboli povolí. Enable. Neboli, jo, povolí. A do druhého tlačítka do outputs, protože je červená, tak dáme, že po zmáčknutí se nám entity jménem brush zavře. Disable. Takže zeleným tlačítkem otevřeme tuto zeď neviditelnou a červeným tlačítkem tu zeď zavřeme. No. Na začátku kola tato entita bude zavřena, protože máme zde nastaveno start disable, takže z začátku, aby to bylo zavřené, vypnuté a my dáváme, že ne. Takže z začátku to bude povolené. Takže z začátku tato entita bude neprůchozí. Po zmáčknutí červeného tlačítka se nám entita otevře a po zmáčknutí zeleného tlačítka se nám entita zavře. No. Ale tato entita má neže poruchu, ale má jednu takovou věc. Pokud tato entita bude otevřena a začne nové kolo, tak tato entita zůstává otevřena. I když máme zde nastaveno, že ze začátku kola bude zavřena. Asi používám špatné slova u tohoto, že ze začátku kola. To je nejspíše špatné slovo. Ale jde o to, jak jsem řekl. Já entitu pomocí toho tlačítka zavřu, neboli vypnu, začne nové kolo a ona bude stále vypnuta. Ale já potřebuji, aby na začátku kola byla zapnuta. Takže to jednoduše uděláme takto, že vytvoříme entitu, zde napíšeme logits auto, opět dáme to trošičku nad zem, aby se nám to neseklo do země. A teďka co chceme? Takže přidáme do output, dáme. Chceme na začátku kola, chceme, aby entita jménem brush, což máme tuto, ten player clip. Chceme, takže na začátku kola, chceme entitu jménem brush, chceme ji mít povolenou. Takže enable. Velice jednoduché. Teď zkompilujeme mapu. Takže jsme
Zkompilovali mapu. Takže zde jsme vytvořili normální průchozí zeď. Jak vidíme, je průchozí. Tak. A teď zde máme naši zeď, která jde vypnout a zapnout. Jak už víme, z začátku kola má být tato zeď zavřena. Takže když do ní vejdeme, nejde nám to. Nejde nám to. No. A teďka ji otevřu pomocí červeného tlačítka. A jak vidíme, je průchozí. Teď ji zavřu pomocí zeleného tlačítka. A jak vidíme, tak není průchozí. Ale jde prostřelit. Tak, teďka, i když nám skončí warm-up, tak to jakoby nám začalo další kolo. Takže my jsme ji měli, myslím, že zavřenou, ne, nevadí, to je jedno. Takže, jak vidíme, tak tato tato prostě průchozí ze stěna, jde prostřelit a to samé i tato, když nejde projít, tak je stále průstřelná. Pokud bychom to chtěli nastavit, aby byla neprůstřelná, tak bychom nastavili, bychom tam přidali ještě jeden funk brush a ten bychom udělali z textury, která by blokovala kouky. Což je, jen napíšu do chatu nějaký block, a budete tam nejspíše vidět i bullet. Začneme psát do vyhledávače textur block a bullet. No, ale to je jedno. Takže jak vidíme, plně na to funguje. Teďka když to teda otevřu, zabiju se, aby začalo nové kolo. A teď by to mělo být neprůchozí. Protože jsme si nastavili, že i když to bude na konci kola stále otevřená, tak aby na začátku kola to bylo neprůchozí. A jak vidíme, je to neprůchozí. Takže to je pro tento tutoriál vše. A uvidíme se v dalším tutoriálu.